5, 3, druhý matchball. Au! To co říkáš na 4 výhry? 4 zápasy, 4 výhry. Nádhera. Představoval jsi to jinak? Ne. Nikdy mi nepadlo, že by to bylo jinak. Jak se těšíš na Čamu? Tak Čama, to je zkušený hráč a může překvapit, takže nemůžu to podcenit. Takže co na něho myslíš, že bude platit? Nevím, teď 2 hodiny budu vymýšlet taktiku a na zápase uvidíš, co jsem vymyslel a jak se s tím poperu. No možná 2 hodiny, ne? Čama možná už tu mohl být? Nevadí, něco vymyslíme, když tak bude improvizace. Ne, jasně. S kečupem a s hranolkama. Minimálně hamburger s hranolkama. To bude super. To bude nádher. A co říká Mára na své působení na Sheet na Open? To špatné. A jak se ti hrál poslední zápas? Dobrý. Jsi spokojen se svým výkonem? To už nejsem, jak by mohl být spokojený, že jo? Tož ale ne, tak jako ne výsledkově, ale třeba herně. Nevím. Třeba něco se ti dařilo, něco ne? Co, by, co se ti třeba dařilo v zápase? Nic. A co se ti nedařilo? Všechno, že? Všechno. To je docela strohé a moc jednoduché. Ale co se třeba dařilo? Třeba to bylo tím tričkem, že se ti nedařilo?